Při tvorbě vzorců halogenderivátů postupujeme následovně. Jako první věc si udělám uhlíkatý skelet hlavního řetězce. A to včetně dvojných vazeb. Jako druhý krok do toho řetězce zapíšu polohu ve správných polohách a halogen. Takže umístíme halogeny. No a třetí věc, poslední, doplníme vodíky a zkontrolujeme. Tak, 2-brom-butan. Takže první věc, kterou udělám, je napíšu uhlíkatý skelet. Je to butan, tedy 4 uhlíky spojené jednoduchou vazbou. Očísluju si, to jsem tady zapomněl, tak to napíšu, očíslování. Samozřejmě tady to očíslování si děláte podle sebe, protože píšete ten vzorec, takže my si ho očíslujeme takhle hezky zleva. No a víme, že na druhém uhlíku je navázaný brom. Máme umístěný halogen ve správné poloze, takže jdeme doplňovat vodíky. CH3, CH, CH2, CH3. Vždycky si zkontrolujte, že každý uhlík je pouze čtyřvazný, takže 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. 4, 3, 4. Výborně. Jdeme dál. Máme tady dichloretan. Zase. Základním uhlovodíkem je etan, tedy dvouuhlíkatý skelet spojený jednoduchou vazbou. Na prvním a druhém uhlíku jsou vždycky navázány chlóry. Mám umístěné halogeny, můžu pokračovat k doplnění vodíků. Jedna druhá vazba, takže tady mi chybí dvě. Jedna druhá vazba, chybí mi tu dva. Dichloretan, vyřešeno. 4 vazby z každého uhlíku, 1 vazba z každého halogenu. Halogeny jsou jednovazné. Tak, etylchlorid. Tak, etyl je zbytek po etanu, CH3, CH2. A je to chlorid a je navázaný chlor. Tady nemusíme postupovat podle toho, pokud si pamatujete, jak vypadá etyl, tak etylchlorid, napíšu si vzorec etylu a napojím chlor. Vyřešeno. Pokud bych chtěl jít tím postupem, který tady máme naznačený, takže etyl je odvozený od etanu, takže 2 uhlíky, je na něm navázaný někde chlor a doplním vodíky. Vyřešeno. Jodbenzen. Zady si u těch aromatických uhlovodíků a cyklických nemusím psát uhlíkatý skelet, ale rovnou si napíšu vzorec benzenu, protože ten vím, jak vypadá, a vím, že na benzenu je navázaný jod, tak ho tam navážu. Pardon. 1-brom-4-chlor-cyklohexan. Zase cyklický uhlovodík, takže nemusím se obtěžovat s celým tím skeletem. Cyklohexan vím, že je šestiúhelník, ale očíslovat si ho teď už musím, protože v poloze 1 a v poloze 4 budou 2 halogeny, takže já si můžu očíslovat takhle podle směru hodinových ručiček 1, 2, 3, 4. Na prvním uhlíku bude brom a na čtvrtém bude chlor. Nemusím dopočítávat vodíky. Tak, 1, 2, 3, trifluor, propan. Propan je tříuhlíkatý, takže tříuhlíkatý, skelet spojený jednoduchými vazbami. Na prvním, na druhém a na třetím uhlíku jsou navázány po jednom fluoru. Mám navázáno, takže teď už jenom dopočítám vodíky. Jedna vazba, druhá vazba spotřebovaná, takže 2 vodíky sem, 1, 2, 3, 1 vodík sem, 1, 2, 2 vodíky sem. Mám vyřešeno. 1 chlor, 1 difluor etan,
etan dvouuhlíkatý. Na prvním uhlíku je navázaný chlor, na prvním uhlíku dva fluory, na druhém uhlíku není nic. Takže 1, 2, 3, 4 vazby vyčerpané. Tady mi chybí 3 vodíky, abych měl 4 vazby z uhlíku. Tak. Další věc. 1, 2 diod benzen. Zase nemusím to tady zbytečně dělat složité. Napíšu si benzenové jádro, protože je to prostě benzen, ten tam bude. A na jednom bude jeho. A na druhém bude. A jedno úplně, jestli si to napíšu takhle, nebo jestli ten vzorec zapíšu takhle, pořád to bude jedna a ta sama látka, jenom trochu pootočená. Tak, 2 brom, 2 chlor, 1, 1, 1, trifluor, etan. Jdeme na to. Takže, etan, 2 uhlíky. Na prvním, ten bude tenhle, pardon. Na prvním to bude tenhle, jsou 3 fluory. Jedna, dva, tři. Trifluor. Na druhém je brom navázaný. Tady je chlor navázaný. Zbývá mi tady doplnit jednu jedinou vazbu, tam bude vodík. A v tom předchozím případě, nebo když jsme vytvářeli názvy, tak jsem tam mylně uvedl, že je to jedna chlor, jedna brom, 2,2,2 trifluor etan, protože jsem si neuvědomil jednu důležitou věc. Když by to bylo obráceně, získám vyšší soubor lokantů. Tady očísluju od toho fluoru nebo toho uhlíku s těmi třemi fluory, protože získám nižší soubor lokantů. Takže při vytváření názvu a vzorců má prioritu před abecedou soubor nebo součet hodnot lokantů. To je jenom pro doplnění. Schválně, kdo došel až sem a opraví si to z toho předchozího videa. Tak, hexachlor cyklohexan. Tady, když nemám žádné lokanty napsané, tak můžu zapsat vlastně ten cyklohexan a těch 6 chlorů na to, jak bych chtěl, ale v chemii hexachlor cyklohexan všichni znají jako ten, který vznikne po adici chloru na benzen, to znamená, z každého uhlíku vychází jeden chlor. Už jsme se o něm bavili v reakcích. V reakcích aromatických uhlovodíků. Tak, etenyl chlorid nebo vinyl chlorid. Etenyl je pozůstatek po etenu, takzvaný vinyl, vzorec CH2, dvojná vazba CH, a je to chlorid, je tam navázaný chlor, nebo můžete si napsat nejdřív vzorec etenu, C, dvojná vazba C, bez vodíků, navázaný chlor a pak už jenom doplníte vodíky. Tak. No a poslední dva triviální názvy, pardon, 3. Chloropren, tedy 2 chlor buta 1, 3 dien. Chloroform CHCl3. Jodoform CHI3. No a to by bylo základní tvorbě vzorců všechno. A nezapomeňte vždycky nejdřív začít tím uhlíkatým skeletem, pokud to nejsou cyklické uhlovodíky nebo aromatické, tam už je to jasné. Doplnit si ty násobné vazby, tak jako už jsme to udělali tady. A doplnit halogeny a až na závěr doplňovat vodíky. Můžete si klidně taky představit, že tam máte uhlovodík bez těch halogenů, napsat si ho a potom nahradit až ty halogeny, ale je to složitější způsob, tedy aspoň podle mého názoru. To je k názvosloví halogenů všechno. Pokud máte nějaký dotaz nebo byste chtěli něco vědět, tak se ptejte, napište jakoukoliv zpětnou vazbu. Budu se těšit u dalšího videa z chemie organických derivátů. Naslyšenou.